Další hru, kterou bych vám chtěl ukázat, nebo činnost, už se kterou se dá pak pracovat dále, tohle je takové video, které jsem vytvořil během covidu, které jsem se pak hrálo v hodně školách a já s tím pracuji i dále, tak bych vám to chtěl ukázat. Je to taková činnost, kdy si hrajeme s tempem, je to dobré vložit třeba do hodiny, kdy se budete s dětmi bavit o tempu, kdy budete třeba používat nějaký metronom a budete odhadovat tempa třeba s dětmi. A v tomto případě je to takový pohyb s lavicí a lavice je docela užitečný hudební nástroj. Vidíte, že je to jakoby taneční osmička, takže 8 dob. V prvním řádku se 7krát bouchne o lavici a na 8. dobu je tam pauza. Ta je tam z toho důvodu, aby děti poslouchali taky, co se děje okolo, protože oni, kdyby vám hráli do lavice 8 dob, tak by zvyklili a jakmile tam není dostatek pauz na konci, tak oni přestanou poslouchat. Takže pojďme zkusit, takhle, když se na to podíváme, tak ten první řádek je 7 krát bouchnu do lavice a pak mám pauzu. Druhý řádek kombinuji s tleskem. Třetí řádek s luskem, jo, takže stůl, tlesk, lusk, stůl, tlesk, lusk. A čtvrtý řádek ještě přidám loket. Jo, a já všechny řádky jsou tam dvakrát a je to taková výzva na rychlost. Takže když já vám teďka celou tu výzvu pustím, tak je, většinou se žáci potom sami hodnotí, jak jim to šlo. No, pojďme zkusit si zatleskat přímo s tím videem. No a teď je právě čas, abychom se naučili společně použít chat, abyste se oznámkovali, jak vám to šlo. No, takže pokud vám to šlo dobře, dejte si dobrou známku, pokud používáte standardní hodnocení od jedničky do pětky, tak můžete takhle napsat známku, výborně, jde vám to dobře, takže pojďme zrychlit. Měl opět možnost do chatu dát takhle jedničky, jo, vidím sami jedničky, tak to je krása. Tak pojďme dál, to tempo bude čím dál tím horší, 140, to už je víc než taneční tempo. Ještě stíháme, dobrá, jdeme dál.
prostor to zhodnotit. Tak. Tak pojďme dále. Jasně. Dneska se toho trochu vyblbnou, fyzikář vedlejší třídy přijde a bude vám nadávat spolku, že ale hudebka musí být slyšet, jo, takže je to v pořádku. A je dobré to tady využít i nadále. Jo, já většinou dětem pustím nějakou skladbu, třeba klidnější, pomalejší, a řeknu, no tak vymyslete si teďka nějaký vlastní doprovod. Máte k tomu lavici a máte k tomu ruce a pak si udělám pětičlenný týmy. Když já si děti rozdělu do skupin, tak většinou v pěti maximálně, protože pokud by jich bylo víc, tak oni už spolu nekomunikují. Je to jako, kdybyste seděli v hospodě, jo, tak si taky, když vás tam bude sedm, tak se vytvoří skupinky, tři si budou povídat spolu. Jo, takže z těch pěti je to takový fajn. A pak jim dám za úkol, no a zkuste vytvořit něco vlastního. A v závislosti na tom, jaké máte lavice, jestli je máte standardně ve dvou, tak je fajn si je nějakým způsobem přesunout, ale pak vytvářejí. A mě to vždycky strašně baví, protože pustím nějakou jako éteristější hudbu, nějakou pomalejší, a jejich úkolem je to prostě nějakým způsobem vyplnit s tím, že mají k dispozici sedm dob. A ono, když těch sedm dob zaplní děti, kteří dělají všichni to samé, když prostě ta pětice dělá to samé, tak to vypadá dobře. Já mám třeba zážitek v posledě, kdy tam kluci bouchali hlavou v lavici, jo, ale vlastně dobrovolně, jo, takže oni vlastně dvakrát tam to bylo nějak tam, tlesk, tlesk, lusk, lusk, a pak se takhle, jako vlastně v Otandově, zobejde do té kaši, tak takhle jako zanořili tu hlavu, případně přidávali lokty nebo vymýšleli různé jiné zvuky, i jiné typy tleskání nebo si plácli takhle o čelo. A vlastně je to úplně jedno, co to bude za pohyby, čím dáte tu volnost, tak oni budou mít pocit, že si něco vytvářejí, a přitom je to jenom hra na tělo, ještě nepoužívají ani nástroje. Pak jim k tomu pustíte nějakou rychlejší hudbu, ať zkusí to, co by mysleli, na tu pomalejší, na tu rychlejší, a zase si můžete pohrát trochu s tempem. Případně si můžete potom využít to, co ta pětice vymyslela, že to zapíše na tabuli, nebo zakreslí, a tak tohle bude třeba na refrén, a tohle to bude na sloku. No, a pak pracujete i s formou. Takže takhle s tím pak můžete pracovat dál, případně to produkovat i jako kánon. To video tam je také k dispozici, takže můžete potom i si s tím pohrát různými způsoby. Je to škoda nechat to jenom takhle vyšumět.